Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u další hry, kterou si budeme vyzkoušet prvním pohledem na mém kanále a tou hrou je Red Moon. Svět je uvržen do chaosu, když měsíc náhle zčervená a jeho obyvatelé se promění v zombie. Tak, máme tady další survival hru se zombíky. Tak a vlastně jde tady o to, že měsíc náhle změnil svoji barvu a z lidí se stali zombíci. Vy musíte prozkoumávat velký otevřený svět se spoustou budov a území. Budeme bojovat samozřejmě proti živým i mrtvým, lovit zvířata ne kvůli jídlu. Je tady nějaký skilly a zkušenosti se jí sbírají, aby jsme právě zlepšovali naše skilly. Budeme obchodovat s ostatními přeživšími. Budeme stavět nebo zabírat nějaký baráky samozřejmě, aby jsme někde žili, že jo. Budeme sbírat nebo kupovat zbraně a používat různý samozřejmě nástroje na sbírání dřeva, minerálu a tak dále. A hlavně teda samozřejmě likvidovat hordy zombíků. Tak hra vyšla 30. května do předběžného přístupu, momentálně teda je ve slevě na Steamu za 12,50 Ečkách. No, uvidíme, je tady teda, měla by tady být nějaká motorka od začátku, takže no, jsem zvědavý, uvidíme, budeme si hru vyzkoušet. Jedné noci se měsíc, který normálně svítí jasně a bíle, změnil v tmavou strašidelnou odstín červeně. Dobře. Jak noc postupovala, lidé se začali cítit divně, dostali uvnitř hlad. Který nemohl být uspokojen, dobře. Netrvalo dlouho a začali se obracet jeden na druhého, útočili a kousali okolo stojící. A aniž by kdokoliv věděl, lidé se začali měnit v zombíky. Města byla zaplněna nemrtvými, ale ty si přežil. Aha, dobře, tak to jsme viděli nějaký trošku pozadí hry. A jsme tady, no. Ta grama jsou takový trošku grafický zase feel jiný než takový ultrarealistický, že jo. Ale jak říkám, nemusí to být mega krásný grafický, hlavně když to bude fungovat a bude to zábavný. Dobře, jo, tak máme tam vlevo nahoře nějaký úkol. Sbírat kámen a klecky, tak už jsem se do toho tady zvesela pustil. Máme to krásně vysvícený, takže snad nebudu nic hledat týden. Dobrý, tak vlevo dole budou asi nějaký vitamíny, žízeň. Proteiny, maso prostě, no a stamina, energie, já to nic, tam já to neobývá, když běžím. Tak to byla asi nějaká energie denní prostě, únava, tak tam bylo asi nějaký zdraví, nebo nevím co. Jo, už mám toho dost, postavit ohniště, dobře, jako hned tady na začátku. Tak, a tohle je ta moje motorka teda, jo, když jsme u toho interakt. Pneumatiky mám. Fuel nemám asi. Oprava, metal, scrap. Dobře. Já si potřebuji nějaký benzín, ne? X. Vehicle is, jo, chybí nějaký díl, dobře. No. Asi ten benzín předpokládám. Jo, a vpravo, nahoře. Hnízda 7, další vlna, síla, další vlny. A za 5 dní přijde, jo. To se snad tady neužiju asi v tom prvním pohledu. Jo, dobře, takže Bčko, stavební menu, jo. Ohniště, OK, mrknem na to. Jo, zase nějaká knížečka, dobře. Jo, housing, vidím, nějaký základy, zdi a tedy. Prostě stavění, placeables, výzkumný stůl, stan, vaření, workbench. Jo, tady si musím něco vyzkoumat teprve. Pec, envil, no, taková ta klasická sestava, obrana, ploty, zatím jenom nějaký spajky a tak dále, to se musí všechno vyzkoumat a elektrika, taky všechno se musí vyzkoumat, dobře, takže ohniště jsem tady někde viděl. Je, tady to jako plácnout třeba tady, jo, za kozrna hnedka tady, dobře. Stavit, narvat, hotovo. Dobrý, ale králík. Čekám, jo, podržet. Vidím, jsem já, fešák, zase klasika, kuricky, nějaké oblečky, znalosti, prachy, inventář. Jo, uhlí,
se strká asi, co chci upíct. Fuel. Jo, tady vybírám jako čím, co tam chci spát, jo, jako fuel vidím. Jak fuel. Tohle. Boko to si vezme samo, asi jo. Šance na zapálení, ježiši, aha. Něco mi to lehce připomíná, start fire, dobře, uhasit. OK. Dobře. Vyrobit snůž kamery. Jo. Kde? Moment, kde? Jaký? Ještě s toho zavodějem. Mapa. Jo, nejde, prostě nedá se přemapovat mapa. Našel jsem tlačítko pro mapu. Tady máme teda na tabulátoru mapu. Bydlení, to nějaký těžení, asi jasně vidím, tady jsem asi a vidím jako motores. Nebo asi zombíci. Spálit hnízda použitím molotovu sníží sílu vlny, aha. Dobře, já něco z toho dostanem, jo, tak to jsou, jo, ve městě vidím, prostě. Městě, ve městě spíš. Dobře, co je tohle, jo, banditkem, paráda. Celý odvázaný z banditů. Dobře. Jak samozřejmě hra, jak říkám, vyšla předběžného přístupu před nedávnem, takže autor samozřejmě slibuje větší mapu, že jo, a spoustu funkcionalit. Můžete se podívat na Steamu, na roadmapu, co všechno tam by mělo přibýt. Koukal jsem docela dost tam toho plánuje, tak uvidíme, jak to půjde rychle. Jo, dobře, no. No počkej, no, ičkej, inventář. Jo, tady je crafting. Slepej. Materiály, lano, nástroje. No, nůž, jo. Mám asi někde. Jo, teď to můžu dát sem, jo. Dobře. Fibry. Ne, jo, ty. Aha, tabulátor je furt ta mapa, ty. Ačkej, nůž, jedničku a jdeme na fibry. Dobře, jako tohle, předpoklad. Dám. Bo, to ono. No tohle je fiber, aha, to byly jenom lístečky obyčejný. Aha, dobře. Jo, 10, jich potřebuji, mám 4, co to dám? Nějaká želva, nebo co to tam je? Wow. Proč to tak huláká, ty vole? Já jsem vylez po fibru, dobře. Kacíky se jistě budou hodit. Co to je? Nějaká želva? Nebo co to je? No ty oha, to je nějaký. Šutré, minerály. Co? Dobře, no, začíná to silně překonat tu hru, kterou jsem nedávno taky zkoušel. Máme shelter, jo. Shelter mám hnedka vybudovat. Dobře. Dobře, tak se uděláme tady u toho ohníčku, teda ne. Kaž, ne. Aj, ty vole. Počkej, shelter. Jo, počkej, pod Bčkem. Shelter, já jsem tady viděl něco takového. Jako stánce myslí, asi předpokládám teda. Ty vole, není moc vidět, jsou asi ty fibry a klacky, nebo co to je, ty vole? Není moc poznat úplně. Jo, kolečkem můžeme otočit. Jo, klacky. Jo, mi to bude ukazovat. Asi. Dobře. Dělám domeček. Já jsem s nohama. Jo, teda s nohama obráceně. Sleep, set, jo, F2, respawn point. Jo. A F1 save, dobře, radši. Když už jsme tak daleko, že jo, v té hře, by se něco stalo. Dřevěný spír. Vlastně nějaký klacky zase, typu. Možná nějaký mám do foroty, pravda vlastně. Kamínek. Jo, weapon, wooden spear, mele, anebo na vzdálenou zby, na vzdálenou, na vzdálený, ní, ní, na, no,
Nějaká nefunguje. Teď jo. Teď už jo, dobrý, už se asi spravilo. Tak, jídlo. Chytit rybu, vaření, jasně, ok, budeme vařit. Chytit rybu, měl by to být teda, jo, do budoucna se nějaký plánuje nějaká rybolovná. Hej, dobrá trefa. Mini hra by to měla jako chytání ryb. Mám. Měl se brát, jo, špinavá voda, to asi není nic dobrýho k pití. Si myslím, ale králík. Jups. Whip something, aha. Dobře, ua. Krevcáka. Odkožíme ho. Odmasujeme ho. Jo, počkej. Auto move, left shift. Jo, dobře. Split stack, levý control a drag. Vrš, kozraky. Dobře. Takže. Musím se učit vařit, dobře. Takže ryba. Ocelový to mám dát prostě na hulváta. Budu k tomu dát to maso, dobře, uhlí, fuel. No klacek, ignite, start. Zrhalo. Kameny ubývaj. Už zase je to tady. Dobře, super. Ne, aleluja. Fuel, jo takhle. Jak tam jako můžu přidat? Jo, lístečky tam jako můžu dát, jo. Tohle, no dobře, bych tam chtěl, jo tady ať fuel, už to vidím. Dobře, takhle. Teď vidím, jak to leze nahoru. No dobře, no. Tak z toho teď schválně odjedu, jo. Číčkem brzně jdu. Krása. Dobrý. Jo. Najít benzín. Aha. Úkol. Půl kilometru. Nejbližší benzínka. No, dobře. Dva. Jo, tyhle držet. Proč? Dobře, mu to nějak... Já nevím, tyhle. To zapalování trvá. Hasíme, dobře. Že doufám, že se bude počítat to dřevo. Dobře, pravý nějaký, jen pak se tu jí zase. Jo, tady už to vidím dole. Eat. Zdroj proteinů a vitamínů. Ham, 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 dobrý. Cajk. Am. Počkej, nejbližší benzínka, jo. Tady nějaká vidím. Nebo tady. Bude asi blíž tato. To asi ta, co mi to ukazuje. Dobře, tam, jo. Počkej, jako jen tak, jako se mám vydat prostě. Dobře. Uvidíme, jestli tady potkáme nějakého zombíka nebo tak cestou. No, já nevím, ta voda to asi špinavá, se asi musí převařit, co asi typu. Není tady zatím počasí a roční období, to taky by se mělo přidat, jsem tak če na týrou mapě. Nějaký čas někde teď vlastně. Nějak padá, že nikde nevidím. Ani tady. Ne. To je prostě o náhodě. Nebo ne, o náhodě, o zkušenostech. Uvidíme, uvidíme. Počkej, jako jinak se žijeme vitamíny, nějaký stromy, teda stromy, no plody, jabka, tak něco. Aspoň ty houby blbý, nebyly by tady. Je to o rybách. Já vlastně něco na těžení vidím. Skalka, skalka. Počkej, takže zombíci jsou jenom tam v těch hnízdech prostě. Já vidím nějaký vozidla. Evidentně. Se jen tak nepotulou. Benzínka. Jožiš. Všichni nějaká se tam... Jo, tady je přímo uprostřed, vidím. Kažem, mekuru auta. Jo, tady jich je.
Jo, aha, nemrknu, dobře, se nedá lutit. Pravdu ne. Dobře, jo. Chtěl asi moc. Jo, tam nějaká věž. Jo, ale. Jo, tady vzadu, aha. Sirky, ne, náboje. Dobře. Ne, ale proč je na tabulátoru mapa, pro změnu se nedá přemapovat. Toolbox. Dobře. Jo, ne. Dobře. Police car. Nic. Aspoň tyhle Ečky, neby z toho se šlo odjet. Když už to tím otvírám. Ale to ono ne. Musím na Ičko. Dobře, čekej. Jak to je tady? Najít, jo, aha, už jsem tady, aha. Mám najít cestu do benzínky. A najít benzín. Dobře. Tak asi dveřma, ne? Kudy, nudy. Jsem přece žádný blbci malý. Šrébiky. Uhle. Tak typa. Ne, no, ale opravdu, už tady aspoň tím Ečkem. Tu, další šrobíky. No, nebo escape. Prostě, když něco otvírám Ečkem, tak to tím Ečkem bych v tu galaktický party mohl taky zavírat, ne? Aspoň. Gasolín? Stán? Jo, to je můj stán, jasně. No tady ne, vidím benzín. Jo, aha. Ale takhle příhodně zaparkovaný autobus, abych tam nemohl. Blbý. Blbý. Přesto nebych mohl, nebo? Přelezu to, a jasně. Špalit jsem se tady. Tak jsme na benzínce. Co bus, ten si brat nedá. Tady válí. Plast. Metal scrap. Tady benzín není, tady taky ne. Plast. Plast, to jo, jen se podaje za... Zase ten inventář, vším možným. A tam je nějaká váha, tu nevidím váhu. Dobře. Jo, na. Něco svítí. Tak jako jo, čekej. Scrap, když to spray trefím pod pneumatikou. Co jsem tam viděl, problik. Jo, teď. Tady je zóna dírka, kterou se dá sebrat, dobře. Jo, to je světlo, ty se říká, to nějak bliklo. Jo, jenom sluníčko to nahodilo. Jo, už to tu je. Tady je nic. Blast. Dobře, tak si nebláznil se, bez tak to všechno nebudu potřebovat. Tak benzín, jo, no benzín byl být v tamhle, ne, v tom. V pumpičce. Si myslím. A tady? Asi ne, spíš. Tam se asi nevstavím, já se líst po žebříku. Jo, dá, dobře. Tak už se mohl zabydlet, ne? Zhruba. Káš, takže asi někdo bydlel. Jo! Jo! Evidentně tady někdo bydlel. Pick up, nejde. Jo, podržet. Tyhle... Proč si všechno zbírá tohle a tímhle to musím podržet najednou? To... Nebo tady bych se mohl... Oproti těm hordám, jako jo, co přijdou. Tak nabitý. Semi auto, jo, vidím. Asi jo, vezmeme si něco, když skočím tudy. Se skoro bojím, dobře, tak ne. Kuk. Dobře, tak tady ne, asi bude benzín. Není. Není. Aha. Jo, tady, aha. Flaška. Jo, na molotov, se zahlí. Pneumatika. Ježiš, tam někdo jde. Dobře. Asi někoho přilákal. Přicházejí enemies. Moment, já, když mě přijde za 5 dní? Nebo, nebo jsem to nějak... Moment, tak se jsem dostal. Jo, oni to přelejzají, aha. Chytráci. Ty vás, já to srandu.
Aha, to jsem možná měl vlíct nahoru. Jo, už jsem koupil, super. Tak to jsem nečekal úplně. Ty tam psali za 5 dní. Nebo to je ta volna, co se o který se psalo. No tak to bych věděl, no dobrý, jak jsem asi to dělal. To neubráním. Nebo oni je můžou za mnou, no tak to případ bych mohl to ubránit. Asi. No, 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 panínko. Aha, jsem bez nábojů. Já ho musím dobít nějak. Jo, no tak to si děláte kozy. Pff. Ty vole, proč to nestřílí najednou? Teď to dobím. Aha, jsem asi moc, tyhle to trvá, ty vole, týden, aha. Dobrý, no, jsem asi mrtvý, ne? Co to bylo? Jo, ono to ještě pokračuje. Já mám bouchačku. Bouchačka by zůstala. Ty vole, co to bylo? Vy tam psali za 5 dní nebo? Úplně nerozumím. Počkej, počkej. Vypadá to, že mi všechno zůstalo teda. Každopádně, no dobrý, no, tak ty vole. Překvapení. Jo, taky, asi. Nesmím tyhle být her na to moc. Čekaj, nebo jsem ji spustil tím, že jsem sebral jako tu bouchačku, nebo... Jo, nevím, no. Úplně, počkej, benzín teda, jo. Jo, metal scrap, no, no nevím, tohle asi znamená, že to je cajku, ne? Dobře, ne? Nevím, doběhnou oni za mnou, nebo... To vypadá, počkej, já nevím, kde ty stane, kam jsem to šel, tam někam, byla ta benzínka. Nikoho nevidím se blížit. Dobře. Počkej, jak můžu už na tom jako jezdit teď. Je. A tu že jo. Čubo, to zní nějak rychle. Ty krávo. Aha. Jsem asi zraněnej. Jsem chtěl trefit tu srnku, to nějaký rozbitý, nevím. Equip, jo, mám wrench, potřebuju. Ty krásu. Štěří strašně rychle. Jsem chtěl trefit tu srnku a nějak se mi je povedl úplně dvakrát. Dobře, workbench. Sekera. Kaž. Vláda dost. Aha, dobře. Nemůžu. Nemůžu jít zajet země, anebo jsem byl moc málo rozjetej. Co ty nepřátelé teda? Vidím, že přicházejí 3. Uf. Aha, tady jsou. Tady jsou. Cross. Aha, tak zajít je můžu evidentně. No. No. Čau, co je zase? Že bych jako umíral tím hladem a žízní. Moment. Jako, že jsem umřel, tak mi to jako hodně spadlo. Asi jo. Ne. Asi jo. Ačkej, jak mám maso, ne? Nějaký. Tohle to asi není pitný úplně. Ne, jenom prázdná flaška. Ty krásu. Dobře. No takhle, počka, se jako nemůžu napít, já musím tam přetáhnout. A to jako do flašky nemůžu, jo, nebo... Flaška ne. Už je školo. Jako můžu pít, koukám to, jo, ale... dobrý, no. Damage. Když piju špatnou vodu, dobře, taky super. Dobrý, jak to se dá čekat, jo. Hej, no tak, ale jako co mám dělat, tak jako přijdou, nepřijdou, jestli tady vzala ta buchta najednou.
Tohle funguje pro boha. Já nemůžu nic dělat, idio. Joj. Dobře, ne. Takže se kera, jo, dobře. Prostě umřu, jo. Jo, lano. Třebu 5 těchhle bazmeků, dobře. Jdeme na bazmeky. Tyry. Jsem z toho jako i nesvůj trošku. Nevím, jestli přijdou, nepřijdou. Tady funguje. A hlavně opravdu tam psali, že přijdou ty verze. Takovou dobu až. Za několik dní? 5 nebo kolik tam bylo, že jo? Že bych tomu rozuměl. Můžu být vážně, když jsem sebral tu bouchačku, to nějak spustil. Dobře, no. V tom případě mě někdo měl upozornit ovšem, že jo? Nedělej to, přijdu tě sežrat. Oh, super. Jsme umřeli. Jednu lanko, prosím. Jednu sekeričku, prosím. Něco slyším. To není dobrý. Pytlá, nemůžu překliknout. Ten co slyšel? Jsem byl já, jak jsem vyráběl. No tak ty vole. Asi. Dobrý, jo. Ty vole. Uf. Kam jsem to nebo to dělal? Řekl bych pro ně. Dostávám, ale ty vole už. Nedostávám žádný. Ale pro boha, jaký byl třeba pokázat strom. Nebo to nepokácí. Tenhle ne, zrovna. Je celý ten... Počkej, aha. Tady to neukazuje. Jo takhle, tak se dá pokácat a tady trouba do toho tluču, ty vole. Moment. Jako trefí přesně do toho místa, nejá to asi kozy trošku ze mě. To je za mechanismus pro boha. Dobře. Co je? Potřebuji jíst nebo pít. Dobře, jo. Co s vámi mám dělat? Už jedno celkem. Je, já už jsem to nestihl, aha. Nestihl jsem to pro rybu. Ale běžím, že ta stavěra ubejvá a slyším zvuk běhu. Opravdu neběžím. Je, teď se to vyplo, dobře. Hej, no počkej, ale... Jakože mi takhle hnedka klesne úplně všechno, jo. Moment, jak mám tu rybu ulovit? Tak to budu to zase trošku v začarovaném kruhu, ne, si myslím. Že bez tak nám co pít, tak se umřu na žízeň, nebo se zabiju napitím té hnusné vody. Dobře. Takhle. Já jsem to asi neměl ty hlasovat. Tak mi to pošle ke všem čertům, ty vole, dobrý. Tak se zase musím vrátit, ty vole. Workbench. Dobře. Workbench. Jo, počkej, to bylo na Bčku, já jsem viděl někde. Placeables, workbenches, basic. Basic, se myslí. Asi jo. Dobře, no.
Aha, já mám lana. Jak to, že ne? No, do prdele, ale ty vole, že... Proč nemůžu přebindovat mapu, to mě zajímalo. Já nevím, ty hry jsou nějaký divný poslední dobou. Byl jsem se moc asi starosvětský. A jako co je za nápad ty vole dát na tabulátor mapu nebo blok. Takovýhle vylmaniny. Tut, mám. Asi doufám. Tak. Jít. Dobrý, trošku povyrostlo, super. Třeba ještě tak aspoň ty vole dvě ryby. Máký zvíře. Rybky, rybky, nebojte se, tam vím něco. Blout. Jste na mou tý skály? Já to byl asi něco natěžení zase. Ne, ale... Vy tady byla, teď jsem ji viděl. Máma, mrcha, schovává přede mnou. My. Ještě jedna by se šikla. Jo, to sluníčko pěkně šajní, zase jsem si jechat. Rybičkama. To je. Rybičkama. Aha, tam není chlíveček žádnej. Blbě vidět v tom podkladu, tak. Dobře, očkej, jak tam či přijde nějaký palivo, ty vaj to šají. Dřeva máme dost. No tam asi ty klády už teď ne, na výběr, co? Co? Když má nějakou sebe, a jo. Plast tam budu narovat. Jasně, budem pájit plast, ať má Greta dost. Super. Takže co, workbench? Kamenný pickaxe. Ježiš, co to je? Kostěná helma. Armor. Wrench. Dobře. Nástroje, weapon, molotov, hunting knife, materiálož, grandož. Kůže, dobře, ano, tady můžu taky, kaž, taky z pěti, jo, takže to nemá žádnou výhodu. Co ty dva přicházející, jes? No, furt běží. Nevodí, aspoň se to jak zasek a už nebudou chodit. Tak, máme rybu. Můžu jí spálit mimochodem. Co bych dělal s tím pitím? Abych ty radši, že tady byla něco... Počkej, nějaká flaška nebo tak? No to asi upotřebovat bez tak nějakou tu, že jo? Kůžičku. Předpokládám. Takže pickaxe, jo, pickaxe. Třeba takový pickaxe. Lano, a králík. No tady rozrostli nějak pode mnou najednou. Kam jdeš, stůj? Já musím něco ostrýho, počkej. Kam jdeš, stůj? Jsi mrtvý, nemůžeš se hýbat přece. Já tě mám vlastně kůži nějakou. A to asi bych chtěl usušit. To je ten druhý tady. No tak maso jako mám nějaký, no ale... Že je to s tou vodou, si myslím. Pytlá se dostanu tyhle k tomu pickaxu takhle. Já bych chtěl to spíš řešit vodu třeba, nebo tak něco, než nějaký pickax. Máznivej. Nebo jako prostě mám pít tu zkaženou a... Nechat se zabít vždycky. Hele, to jsou nějaký budůvky. Jo takhle, aha, to je budůvka, je to nejde rozcupovat, dobře. To bylo asi ty vitamíny, dobře. Zajímavý, budůvkový zrovna nejde, všichni ostatní, jo. D
Tak. Ale jenom se odletěl kus. Tak. To tady další králík. Co je? Já, no to, no tak ty vole. Nevím, si umřu. Se napiju, že jo, nebo tohle. Já potřebuji spát, aha. Nestíhám. Nestíhám. Nevím, co mám dělat dřív. Čekej, ale má co pít, rozhodně. Čekej. Jdou obě najednou, ajaj. Já se jaký trošku rozbilo. Budůvké, vitamíny, jasně. A voda, aha, voda, no tak ty vole. Dobře, úplně čekal. No jo, tak tím jsme trošku vyhnali. Dobře, vyrobíme lano. Dobře, a vyrobíme pickaxe. A budeme načukat, že jo, minerály. Stick. Je to roztykovaný takhle. Takhle 25, aha, nemůžem, už chápu. 25 je steak prostě. Jo, potřebuji ty vole. Jako teď jsou obě ty masa teda upečený najednou, asi. Má to, že jo, to musím nějak rozdělovat, jo. No tak to ušetřím, ne? To asi jedno vlastně. Tak, dobře, no, boulder, to se nemusím, já jsem viděl tamhle nějaký. Musím jít na to mining místo zrovna, ne? Můžu to vzít třeba tady. No, nebyla by lepší teda nejdřív ta forčka. Nebo to je to místo zrovna, jsme u toho. Spíš ne, ne? Jo, aha, tak jo. No tak prosím. Alu. Aluminium. No tak prosím, já mám aluminiovou flašku nějakou si vyrobit. Když mochny. Jde. Jo, potřebuji spát jak svin. Já si tím. Asi proto nemám energii. No dobře, tak jdeme spát, no. Takže tady noci nesežerou zatím. Ne, ještě to domlaď. To dáš, věřím. Jo, co to bylo? Jo, aha, ten kus kamene mě odhodil nějak. Alu, dobře. Jdeme hnípat. Aha, to odletělo až sem. Je to živý, ty rudy. Pudy rudy. Jo, musím říct, že ten západ slunce je docela dlouhej. To zase musím ocenit na téhle hře, že není hned má. To se musí nechat. Hele, houba. Je to zase houba. Super. Čekaj, no tak save. Pro jistotu je F1, dobře. A sleep. You can only sleep at night. Aha! No tak... to si děláte prdele trošku. Kdy bude ta noc teda? Ježišmarja. Nemůže no. Byla jako umřu zatím na nevyspání. Furnace, tak co třeba nějakou pícku, asi nějaký shooter, ne? 10. Mám, nemám. Spíš. Aha, žádnej, dobře. Je, ty moje jsou nějaký šutry. Tady. Dostanu.
své dlouhé roji dostanu na to, ale... Jo, to jsou lístečky, já jsem něco rozcupoval větně. Už tam vyrostly budůvky zase. Vypadá to, že jo, dobrý, se hodí na napití teda. Jsem chtěl, jestli dostanu tady shooter, když něco rozcupu. Dobrá, jako jestli je třeba shooter normální, nebo co to je. Zač. Zvažte spánek anebo nějakou energy boost, jo, no tak a to vlastně nepřidává, ne. Energii, ne. Z ty hoube. Tamíny a karps, možná. Ups. Já tak nějaký kámen z toho vytluču tady, dobře. OK. OK, tedy. Kde se zasekli ty enemies? Ježiš, co tam je za armádu, jele najednou. Najednou. Like. Furnace. Tohle. Tak. Chance to ignite. Tak mám těch shooterů dva. Asi vědici, ne? Nebo? Hoří to? Nehoří. Nails, smelt, iron, using furnace, hřebíky. Ostrý kámen, nebo ostrý nůž. Aha, jste mě říct, jestli mám vzít spíš železo místo toho alumínia. To asi nedám, nemám na to energii úplně. To bude, tady musím zbíhat tyhle klad z kamení. Já startoval pec. Pícku. Jako hraje furt ta muzika, jakože běží někdo, ale... Jsou taky pomalejší trošku. Než ta paní, co jsem doběhla. Už je ta noc, Hergot, už můžu spát. Že to slunce vůbec nezapadá, ale to furt stojí na jednom místě, by přijde. No já nevím. Úplně, tak znova. Ej, aleluja. Dobře, můžu nějak. Teď to jde rychlejš, takhle třeba, můžu. Dobře. Tak nějakou bednu a ten bordel. Tady jak to vypadá, tam se nic nevaří, že ne. Tak s tím spaním teda. No. Důvodím jako, ta energie uteček je strašně rychle, ty no, ten den je úplně strašně, strašně dlouhý mi přijde. Jako ne dlouhý, jako asi nestěžím na to, ale myslím, že určitý energii, co máte. Dobře, tak jdem na železo. Změnu. Tohle. Jo, to je Fogl. Poznám železo. Nevím, pátky železo. Tak co jsem z toho vytloukal? Tohle jo, železo, dobrý. Želízko, želízko. Ty moje bojístko. Ok, to je klídek jako. Krom toho začátku pekelnýho. Nečekanýho. Jo, těle, jinak půl furt. Tam to úplně září, to bude zlato, ne asi. Tak září. Vysloveně. Já nevím, opravdu. Nepřijde, že to slunce je furt jenom místě.
jako dopadá, ne? Přijde. Ty půjde hádat. Dobře, počkej, přijáme nějaký full. Ty tady fejří. Jo, počkej. Jsou trošku v lese. Osm, kolik jsem to měl? Dobrý. Počkej, tam můžu dělat teda jenom jeden druh, nebo... Kam to fláká to vytavený vlastně? Sem ne, takže tam nám tohle. Kam bude flákat to železo teda? Tam by se nějak dostavilo rychle? What? Ukaž, jak to funguje. A dělej hoř. Hoř, ohínku plá, polej. Ježiš, to dlouhý, to byl nějaký rychlý, je. Tak. Dobře, nůž na workbench, jo. Nebo se myslí jako hunting knife. Nebo co se ti myslí, materiál. Jo, tohle. Stejné nástroje a zbraně. Nemůžu potřebovat to toolbox a to třeba tohle a tohle. A to máme ta scrap. Dobře. Dobře, bobře. Tak to je, tak... Hej, tak těch 8 boják rychle, ne? Kde jste tady vzali? Tohle je to. Nechápu trošku. Systém. No počkám, tak jako dělat celý ten balík najednou, jako před toho, jo. A že tam to byly po 4, tak to šlo rychleji. Chápu to dobře. Nebo, já počkej to červený a teď to zelený. Ten broužek. Kde detaily musí odpozorovat teprve. Co do pytla dělej? Dělej něco. Já počkej, už je hotový. Počkej, že se něco stane, už je hotový. Jo, tak takhle mám to jako. Takže když... Ne! Pytla jsem nechtěl. Ne, tohle jsem taky nechtěl dát. Control, ne shift. To se pojede rychlejší, když třeba takhle to rozpůlím. Jako si dělat celý ten balík, aha, jo takhle, už to chápu. Už to chápu. Čím je tam toho víc, samozřejmě tím to díl trvá, no jo. Dobře. OK. No, tak já myslím, že pro první díl by to mohlo stačit, no ne, pro první pohled jsem chtěl říct, nevím, kde jsou ty páprdové, dva. Někde. Ještě kam to savenu. Jdeme se po nich podívat ještě. Spát, stále nic, stále ne. Dobře. Vezmeme dáme můj bike. Jdeme se po nich mrknout. Počkej, fuel. Dobře. Já co teda pekelně ovládám, musím říct. Jo, aha, jsem teda na mapu, ale... Blbý, ty vole. Ojojojojoj, týdek. Ten se lepší jezdí po silnici, ne? Já nevím, kde byla ta benzínka úplně. Tu je nějak, jo, jsem šel. Prostě asi pohled týhle silnice, abych to viděl. Musím někde na tu hlavní, někde ne, jak jsme viděli ty auta, no jasně. Ty kráso, ojojojojoj, týdek. Počkej, to bude někde z druhé strany vlastně. Tady se rozpadne. Každou chvíli. Jo, se dá řídit. Vlastně, počkej, kde jsem? Počkej, jsem se otočil. Tohle trošku vyhá člověk. Čím z toho se mám slíst teď, Hergot? Co se stalo? Jo, musím... Ne. Jak z toho mám slíst? Je pravda, že já jsem z toho vždycky jenom spad? Teď, aha. A tady jsou asi, už je slyším. Píchej, píchej. Oh, pánečku.
Ah, tady máš zmetku. Wave in 5 days. Dobře, no. Předtím to psal taky a přišli. Takže nevím úplně, jestli se tomu dá věřit. Tomuhle údaji. No, OK, takže já děkuju za sledování. Doufám, že se vám první pohled líbil na hru. Koukám, no, chce to hodně leštění a tedy. Pytla tam teď nevyskočím najednou, jo. Já jdu staminu do pytle. Pokud se vám video líbilo, dejte like, komentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijete o spoustu dalších videí a streamů na mém kanále. Čekajte to město, co se nemůžu, jo, tabulátor. Jo, to nějaký residential, jo, to nějaký to hnízdo jejich, nevím, pojďme se na to mrknout. Jsem se chtěl jenom teda podívat, jestli tam je ta bouchačka znova. Hm, už tady se naskákalo zpátky, nějaký věci. Ne, bouchačka tady není, ani náboje. Dobře. Se musí dostat. Já asi přes autobus. By to šlo. Dneska by to šlo, dneska je pěkně. Kaž jenom tak pomrknu tabulátor samozřejmě. Čekaj, když pojedu po té křižovatce, tak prostě pro to město někde na konci měl nějaký hnízdo, jo. Dobře. Jo. Je! Sakra jsem jí nakop. Jak to teda vypadá. No teď zrovna už se udělá ta tma, jo, když ji nepotřebuju. Ty vole, si děláte kozy ze mě. Čekaj, dobře, úplně bych neřekl. Tam spíš teda někam, já jsem nějak. Já samozřejmě, že jdu blbě úplně někam do Rici. Ty vole, je to sem, hergot. Ježiš, to aha, to aha, bandita, už ho vidím. Jdu po mně. Joj, asi svištěj kulky, ne? Myslím jako náboje od těch banditů. Ne, ty vole. Tam. Tam rovně. Jo, co to bylo zase? To byl obruvník? Nebo co? Ne, to je jako to hnízdo, že je takový začouzený. Vidím. Mám je vypálit. Vypálit červa. Jako ono, ty tři tam je stejdové. Seká něco jako prase. Co tam dělají? Čekaj, jak se tam svíst. Takhle. Kam šel tam ten? Pryč? Jsou uvolněný. Jako ono, co mám spálit? Asi. Čekaj, to nějaký rozpadlý celý už. No, z druhé strany ne. Dobře, co je stejdové? Mě buď to nevidíte, nebo si hlídáte svoje hnízdečko, aby ho nespálil. No, no, hlíbavá hra. Takže jo, díky moc za sledování. Uj, furt svištějí ty kulky, nebo... Au, už si nevšimli. Pak už je, po mně svištějí ty kulky, ne? Jau. Někdo mě zaměřil, opravdu. No, tak jo, díky moc, mějte se fajn a zdraví vás, Albi, ahoj.